Tak přátelé, jsem na technický a důležitá věc pro vás i připomínám, co je důležitý, mít vzadu odrazku. Přesně tak. Takže na to nezapomeňte, dá se koupit v ACIčku dva kusy asi za 40 korun. Sem to patří. Tak, tak čest, tak pes. Jo, a můžu doporučit STK Břežanek, jsou přísní, ale spravedliví.